sponzory tohoto pořadu jsou prodejce satelitní techniky Omko Digital, Rádia KIS a Astra, vaše satelitní televize. Sedmé kolo soutěže Najdi si satelit zná svého vítěze. Stal se jím Josef Urban z Českých Budějovic. Gratulujeme. Tentokrát jsme pouzdro s kuponem na satelitní HDčkový přijímač za pomoci našeho skřítka satelitáčka ukryli v Národním parku Šumava, konkrétně u řeky Vidry, která pramení na státní hranici s Německem. Na horním toku od pramene je nazývána Luzenský potok. Po soutoku s Březnickým potokem vzniká Modravský potok. Ten teče severním směrem až k soutoku s Rolandským potokem a Filipohuďským potokem nedaleko osady Modrava. Od tohoto soutoku už nese řeka název Vidra. Na horním toku má koryto sklon asi 4 promile. U místa zvané Antigl, kde jsme natáčeli, je sklon skoro 18 promile a dále po proudu se ještě zvětšuje. Řeka se zařezává do hlubokého kaňonu s velkým převýšením a balvanitým řečištěm. Naším výchozím bodem byl Antigl, což je místo, kde ležel bývalý královský dvorec. První zmínka o něm pochází z roku 1500 a v letech 1523 až 1818 zde byla sklárna. Místo je dnes velmi známou křižovatkou turistických a cykloturistických tras. Můžete si tady projít naučnou stezku po Vidří. V zimě jsou zde upraveny běžecké tratě. Když se od Antiglu vydáte po naučné stezce, projdete kolem obřích hrnců, turnerovy chaty, minete kamenné moře, dřevěnou vyhlídku, kámen s křížkem, poznáte sílu vody a oblast po Vidří uzavírá Čeňkova pila, kde soutokem Vidry a Křemelné vzniká řeka Otava. Tato část Národního parku Šumava je ideálním místem pro dovolenou nebo víkendové pobyty. Sponzory tohoto pořadu byly prodejce satelitní techniky Omko Digital, Rádia KIS a Astra, vaše satelitní televize.